Ahoj, vítám vás u podcastu Niké Štorch, ve kterém se věnují skutečným kriminálním případům. Budu moc ráda, když mě podpoříte komentářem, lajkem, sdílením a odběrem mého kanálu. Asi se teď ptáte, zda jste zapnuli ten správný podcast, protože nejde o klasický true crime příběh, ale já Jindřicha VIII. vidím mimo jiné i jako tyrana, který nejenže měl šest manželek a svých žen se rád zbavoval, ale dvě z nich zemřely právě na jeho povel. A to sem podle mě tak trochu patří. Jindřich VIII. Tudor se narodil 28. června 1491 na Alžbětě z Jorku a Jindřichu VII. Tudorovi jako druhý syn – Roku 1494 byl jmenován Vévodou z Yorku. Když mu bylo 15 let, zemřel jeho starší bratr Artur a tak se následníkem trůnu stal Malý Jindřich a rovnou byl jmenován princem z Walesu. Roku 1509 se stal králem Anglie a Irska a bojoval o francouzský trůn. Je známý jako tyran a jeden z nejkrutějších panovníků Anglie. V mládí byl Jindřich Osmý pohledný vysoký muž, který ženy doslova okouzloval. Byl velmi aktivní, rád jezdil na koni, bavil se u svého dvora a zároveň byl inteligentním následníkem trůnu, který se orientoval v pěti světových jazycích. Čas k němu byl ale neúprosný. A jak Jindřich stárl, měnil se v ošklivého, obtloustlého staříka, který se na sklonku svého života už ani nedokázal postavit na nohy. Nejvíce se proslavil svými spory s římskokatolickou církví. To mělo za následek odloučení anglické církve. Jindřich pak začal rušit kláštery a nejvyšší hlavou anglické církve byl od nynějška anglický panovník tedy on sám. Mimo jiné připojil Wales k Anglii. Ovšem všeobecně nejproslulejší je právě svými šesti manželkami a jeho chováním k ním. Pojďme si tedy jeho šest žen a jejich příběhy postupně představit. Jeho první ženou byla Kateřina Aragonská. Dcera španělského katolického krále Ferdinanda II. aragonského a Izabely I. kastilské. Původně se v jejich 15 letech provdala za Jindřichova staršího bratra Artura. Po čtyřech měsících se však stala vdovou, když Artur náhle skonal na potivou horečku, což bylo velmi nakažlivé onemocnění virového původu, jež doprovázely vysoké horečky a na jejíž následky tehdy zemřeli tisíce lidí. Anglie si chtěla zachovat dobré vztahy se Španělskem – a tak král Jindřich VII navrhnul, že si Kateřinu vezme mladší bratr jejího zemřelého muže a zároveň následovník anglického trůnu Jindřich VIII. Ten souhlasil, ale situace z pohledu církve nebyla tak jednoduchá. Takže povolení k tomuto sňatku musel vydat sám papež Julius II. Ten nakonec slevil, Neboť Kateřina prohlásila, že její manželství s Arturem nebylo nikdy naplněno. A tak se roku 1509 konala svatba. Kateřina byla v Anglii velmi oblíbenou, ale život se s ní nemazlil. Jindřich od ní očekával jediné, mužského potomka, který bude pokračovat v rodě Tudorovců. Kateřina otihotněla a skutečně se jí narodil chlapec, kterého pojmenovali Jindřich. Ten však bohužel po sedmi týdnech svého života zemřel. Později Kateřina otihotněla znovu a roku 1516 porodila dceru Marii I. Později známou jako krvavá Mary, Vladimery, protože velmi potlačovala protestantismus a za její vlády nechala upálit mnoho církevních rebelů. Roku 1518 Kateřina otěhotněla znovu, ale potratila. Jindřichovi bylo jasné, že od Kateřiny již mužského potomka nedočká a tuto skutečnost bral od své manželky jako největší zradu. Začal se poohlížet po jiné ženě, která by mu dala dědice trůnu. Nejprve se ale chtěl nechat rozvést, což však církev v té době nedovolovala. Mezitím se zamiloval do krásné dvorní dámy, Anny Bolejnové, která však Jindřichovi odolávala a tlačila na něj, a se nejprve rozvede s Kateřinou. Jindřich se tedy obrátil rovnou na papeže Klementa VII., který měl zrušit jeho manželství s Kateřinou. Podle Jindřicha byla bula Julia II., která schvalovala sňatek Jindřicha a Kateřiny, neplatná. Podle Jindřicha Kateřina lhala o nenaplnění jejího sňatku s Arturem. Zároveň požádal o povolení sňatku s Anou Bolejnovou. To bylo však velmi složité, Neboť papež Klement VII. byl v té době zajatcem císaře Karla V., synovce Kateřiny Aragonské, který neměl žádný zájem o zrušení sňatku své tety a papež jim byl samozřejmě velmi ovlivňován. Jindřichovi tedy došlo, že se s římsko-katolickou církví jen tak nedomluví a Anna na něj tlačila čím dál víc. Jindřich začal spochybňovat autoritu papeže a rozhodl se tedy založit novou anglikánskou církev, jejíž hlavou se stal on jakožto panovník anglických zemí. Nechal se rozvést s Kateřinou a roku 1533 si vzal za manželku Anu Bolejnovou. Kateřinu z paláce vyhnal a protože Anna byla tou dobou ještě těhotná, prohlásil jejich společnou dceru Marii I. Tudorovnu za nemanželskou, aby zajistil, že na trůn usedne potomek Anny Bolejnové. Kateřina Aragonská však bojovala za práva své dcery Marie až do konce svého života. Jak už víme, druhou manželkou krále Jindřicha VIII. se stala Anna Bolejnová, Dcera uznávaného diplomata Tomase Bolejna a Alžbety Howardové. Ano, chtěli její rodiče dát nejprve do kláštera, neboť jako malá dívka nebyla zrovna hezká. Na krku měla velké černé znaménko a na ruce zakrnělý šestý prst. Proto se jí později říkalo šestiprstá čarodějnice. Jak ale dospívala, stávala se z ní půvamná dívka a taky nakonec rodiče poslali na výchovu ke francouzskému dvoru. Jindřich měl nejprve románek s Marí Bolejnovou, starší sestrou Anny. Nakonec to byla ale právě Anna, která ho okouzlila svým sledem a elegancí. Jak se již naznačovala, Anna odmítala stát se královou milenkou a měla daleko ambicióznější cíle. I proto se král rozhodl si Anu nakonec vzít, protože se jí nechtěl jen tak vzdát. Anna byla korunována 7. září 1533. Kdo zpochybňoval legitimitu jejich sňatku, byl obviněn ze zrady a popraven. Tou dobou byla Anna již těhotná, a byla přesvědčená, že je to právě ona, kdo dá Anglii mužského dědice trůnu na rozdíl od neschopné Kateřiny. Jaké však bylo překvapení, když porodila krásnou holčičku a pozdější anglickou královnu Alžbětu I. Anna otěhotněla po druhé, ale bohužel potratila. Jindřich byl zklamaný a své emoce nedokázal skrývat. S krásnou Anou si rozuměl čím dál méně a uchyloval se ke svým početným milenkám. A jedna z dvorních dam Any jej nebezpečně okouzlila. Byla to Jana Simůrová. Oproti prudké a temperamentní Aně to byla příjemná změna. Anna totiž jen těžko snášela svoji podřazenost Jindřichovi a neustále mu radila. Jindřich začal jednat, jak se Ani zbavit, aby se zároveň nemusel vracet ke Kateřině. Kateřina Aragonská však mezi tím zemřela a to vyřešilo alespoň jeden Jindřichův problém. Ana oťotněla po třetí a byla téměř hysterická, protože se velmi bála, že to opět nebude syn. Při jednom turnaji byl Jindřich zraněný téměř na smrt. Když se tuto zprávu Anna dozvěděla, utrpěla obrovský šok a potratila. Bohužel se ukázalo, že tentokrát to měl být skutečně mužský potomek. Jindřich měl Ani už dost a potřeboval se jí zbavit. Tentokrát to bylo jednodušší, protože Anu měl v království rád jen málo kdo. A protože se chtělo Ani zbavit více lidí, Donesli se k Jindřichovi klepy, že je mu Anna nevěrná. To se Jindřichovi velmi hodilo. Označil Anu za čarodějnici a cizoložnici a obvinil ji z vele zrady. Poté nechal uvěznit deset jejich domělých milenců a jedním z nich byl dokonce i vlastní bratr Any, George Boleyn. Obvinil je z krvesmělství, zrady a sexuálních styků s královnou a byli popraveni. 2. května 1536 byla Anna uvězněna v londýnském Tauru. Byla obviněna z cizoložství a krvesmělstva a odsouzena k trestu smrti. Její poprava se konala 19. května 1536. Těsně před popravou prohlásila, že její manžel, král Jindřich VIII je jemný a suverénní pán. Historikové tvrdí, že celou tuto situaci měl Jindřich dopředu velmi dobře naplánovanou. Údajně byla veškerá obvinění z cizoložství vymyšlenou snůžkou nesmyslů. Byl to jen způsob, jak se Ani zbavit. Tehdy se popravy v Anglii prováděly setnutím hlavy sekerou nebo upalováním na hranici. Jindřich VIII. však chtěl, aby Anna byla setnuta mečem. To nebylo pro Anglii obvyklé a tak pro kata poslal až do Francie. Jediné, čím se Anna provinila, bylo, že Jindřichovi nedala mužského potomka tak, jako další čtyři ženy. Následující den se Jindřich s Janou Símůrovou zasnoubil a o deset dní později proběhla svatba. Jana Símůrová byla pravým opakem Ani Bolejnové. Byla tichá a nedovolila si královi radit, co má a co nemá dělat. Navíc se hezky starala o Jindřichovi dvě děti, Marii a Alžbětu. Jana byla členkou katolické církve ale Jindřich ji i přesto miloval. Ačkoliv on sám už nevypadal jako za mladá, začal tlousnout a v obličeji prý vypadal jako velká brambora. Roku 1536 byl vydán zákon o nástupnictví. Ten prohlásil děti z jeho předchozích manželství s Kateřinou a Anou na nelegitimní a násedníky trůnu se stanou děti Jany. Roku 1537 se Jindřich dočkal a Jana Símůrová mu porodila syna, pozdějšího krále Eduarda VI. Porod byl velmi těžký a dvanáct dní po něm Jana zemřela. Král byl velmi nešťastný a spolu s ním truchlila i celá Anglie. Jindřich vyslovil přání, že chce být po své smrti pohřben po jejím boku. Tak moc ji miloval. Každopádně měl ale strach, protože měl jen jednoho mužského potomka. Navíc Eduard byl slabý a velmi často nemocný, a tak se začal pohlížet po další nevěstě. Thomas Cromwell Jindřichovi navrhnul, aby se pohlédl po Aně Klévské. Jejich snětek by totiž zajistil spojence při případném útoku Katolické aliance na Anglii. A tak vyslali Hanze Holbajna mladšího, aby namaloval její portrét. Hans Anu vyobrazil jako krásnou ženu a Jindřich se nakonec nechal přemluvit, že si ji vezme. Anna Klévská byla německá princezna. Když přijela do Anglie, Jindřich se zděsil, protože vůbec nevypadala jako na portrétu. Na obličeji měla jízvy po neštovicích a Jindřich ji označil jako naprosto odpudivou a že vypadá jako kůň. Dalším kámenem úrazu bylo, že Anna neuměla mluvit anglicky a Jindřich neovládal Němčinu. I přesto se roku 1540 konala svatba a to především z politických důvodů. Jindřich byl však zklamaný. Anna Klévská ho vůbec nepřitahovala a k tomu všemu si s ní nemohl ani popovídat kvůli jazykové bariéře. Jejich manželství nebylo nikdy naplněno a Jindřich ani navrhl rozvod. Ana Klévská nakonec s rozvodem souhlasila a to i z toho důvodu, že se bála, aby nedopadla jako její předchůdkyně. Rozvod se jevil přeci jen jako lepší varianta než poprava. Po šesti měsících od snědku se tedy rozvedly. Ana však do Německa už nikdy neodjela a zůstala v Anglii. Bydlela v Richmondském paláci a Jindřich jí dával 500 liber na rok. Anna se v Anglii cítila šťastná a to hlavně díky jejím anglickým přátelům. Přece jen se ale poprava uskutečnila. Tentokrát nepřišla o hlavu Jindřichova manželka, ale Thomas Cromwell, který upadl v královu nemilost, že mu domluvil takový nevydařený snětek. Jindřich VIII. se zakoukal do dvorní dámy Anny Klévské. Tentokrát to byla Kateřina Howardová, sestřenice Anny Bolejnové. 28. července 1540 se vzali a Kateřina se stala 18-letou anglickou královnou. Byla velmi mladá a krásná. Jindřich ji nazýval svou krásnou květinou rozmazloval ji drahými dárky a velmi ji miloval. Kateřina však měla srdce pro někoho jiného. Měla poměr s dvořanem Tomasem Kalpeprem a také s jejím bývalým neoficiálním snoubencem Francisem Derehámem. To bohužel neprošlo bez povšimnutí. Tomas Kranmer tyto informace sdělil Jindřichovi. Ten tomu nechtěl uvěřit, ale dovolil Kranmerovi, aby celou situaci prošetřil. Kdyby se Kateřina tehdy přiznala, že se již předtím zasnoubila s Francisem, snětek s Jindřichem by byl neplatný. Ona však oponovala jen tím, že ji Kalpepr k cizoložství přinutil. Pravdou je, že Kalpepra velmi milovala a neustále si dopisovali. V noci se dokonce tajně scházeli. Jeden z dopisů se nakonec k Jindřichovi dostal. Král zbrunátněl a v ten moment prý měl sto chutí Kateřině setnout hlavu sám. Nakonec Toma se poslal do vězení a Kateřinu do Tauvru stejně jako její sestřenici Anu. 13. února 1542 jí byla stěta hlava. Kateřině Havardové bylo 20 let. Poslední šestou manželkou krále Jindřicha VIII. se stala Kateřina Párová. Byla to bohatá vdova. Její dva předchozí manželé byli staří a zemřeli, aniž by s nimi počala děti. To Jindřichovi nevadilo. Již nehledal milenku a ženu, která by mu dala syna. Chtěl přítelkyni, ženu, která by se o něj starala a vychovávala jeho tři děti. Kateřina byla zamilovaná do Tomase Simura, bratra Jany Simurové, třetí manželky Jindřicha, která mu jako jediná dala mužského potomka. Když o Kateřinu král projevil zájem, věděla, že se mu musí podvolit, protože se bála případné popravy. Kateřina Párová se ukázala jako dobrá volba. Zařídila, aby se Jindřich usmířil se všemi jeho dětmi a bylo jim navráceno nástupnické právo, i když stále byly nelegitimní. A samozřejmě až po Eduardovi. Kateřina Jindřicha nikdy nemilovala, ale snažila se užívat si titul Královny Anglie a nosit drahé šaty a šperky. Král byl čím dál víc nemocný a zároveň podezíravější a agresivnější. I přesto všechno se snažila mít ho alespoň ráda, když už ho nemohla milovat. Pečlivě se o něj starala. Jindřich ke konci svého života trpěl dnou, migrénami, silnou obezitou a diabetem druhého typu. V posledních dvou letech jeho života byl odkázán na kolečkové křeslo. 28. ledna 1547 král Jindřich VIII. zemřel. Příčina smrti byla embolie a nebo sepse z bercových vředů. Po jeho smrti byla země v ekonomické krizi a vedla války se Skotském a Francií. Jindřich byl pohřben v kapli svatého Jiří ve Vincoru. Následovníkem trůnu se stal jeho devítiletý syn Eduard VI a jeho protektorem byl prohlášen Edward Seymour, první vévoda ze Somersetu, bratr Jany Seymourové. Tři týdny po Jindřichově smrti požádal Tomas Seymour Kateřinu Párovou o ruku. Vzali se v květnu 1547. Kateřina porodila Tomasovi dceru Marii, ale šest dní po těžkém porodu zemřela. Tomáš Seymour se snažil po smrti Kateřiny Párové stát milencem princezny Alžběty I. A z toho důvodu byl nakonec i on sám popraven. Tímto bych ukončila příběh Jindřicha VIII. Tudora a jeho šesti manželek. Moc by mě zajímalo, jestli vás toto video zaujalo a nebo máte rádi přeci jen aktuálnější případy. Děkuji za zhlédnutí, mějte se krásně a u dalšího videa na viděnou.